Tak s takovými těmi světovými muzikály a hity, s těmi rotožený pytel, jsou všude kolem nás, ale jsou taky vlastně původní muzikály. A původní muzikál je třeba Králové Avalonu. Symfonicko-rokový muzikál. Já bych se o něm tečel podívat. My tady máme hosty, kterými jsou představitel Artuše, zpěvák Bohuš Josef. Dobrý den. Dobrý den. A právě autor tady toho muzikálu a také zpěvák Lukáš Pařík. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Vítejte. Vlastně váš muzikál je poměrně ambiciozní projekt. Odstartoval teďka na podzim. Jak on vznikl? A vlastně vy jste ten muzikál napsal celkem jako hodně mladý. No, ten muzikál vznikl, nebo začala vznikat před 2,5 lety, kdy jsem si zkrátka říkal, že by bylo fajn spojit, úplně původně jsem si říkal, rokovou kapelu a třeba smyčcový kvartet. Ale jak jsem tak nějak zabředal do kruhu muzikantů, producentů a lidí, kteří se pohybují v těchto těch oblastech, tak jsem dostal kontakt na prvotřídní symfonický orchestr. Ten symfonický orchestr, jedná se o Bohemian Symphony Orchestra Prague, kteří hráli s takovými kapelami jako Europe, Deep Purple, Košín. Je to neuvěřitelně vlastně skvělý orchestr, který je zvyklý hrát v kombinaci s nějakým rockovým tělesem. A jim se líbila moje hudba, takže jsme začali nějakým způsobem spolupracovat, až se to dotáhlo vlastně sem. Je to vaše první věc, nebo už máte s tím zkušenosti nějaké? Je to moje první věc. V 26 jste napsal muzikál, že? Jestli dobře počítám. No. A předtím to byly písničky? Předtím to byly písničky. Předtím to byly knížky a písničky. Ono vlastně, já jsem odjakživa tíhl k fantazi, co se týká příběhu. Což znamená, že já jsem prostě Pottermaniak a Pán prstenů maniak a tak dále. A vlastně jsem původně psal příběhy. Do toho jsem psal hudbu a hrozně dlouho mi nedocházelo, že se to vlastně dá spojit. Takže ve finále z toho vznikl fantasy muzikál. Řekl bych vlastně první velkolepý fantasy muzikál v tom pravém slova smyslu na české divadelní scéně. Takže není vaše jenom hudba, ale vlastně i celý příběh, který se v tom muzikálu vypráví. No. Takže úplně komplet. Takhle, já jsem autorem námětu, libreta, hudby. A na scénáři jsme vlastně dělali dohromady s panem režisérem a se slečnou choreografkou. No a kdo režíroval muzikál? Režie se ujal Roman Štolpa, což je známý herec, známý režisér. A musím říct, že to byla velmi šťastná volba. Možná mi ho tak trošku přihrál vesmír, protože já jsem potřeboval někoho, kdo je klidnej. A ono těch režisérů v Praze, kteří jsou klidní, zrovna úplně moc není. Čím to je? Myslím, že nejenom v Praze, ale... Já nevím, čím to je, ale... Že režiséři nejsou klidní. No, protože vytáčí soubor. ale Roman je perfektně založený člověk. On je trošku ezoterik a tím pádem bere věci s určitým duševním postojem. A já si myslím, že ono celý tady ten muzikál Králové Avalonu provází určitý duševní postoj, který ho podmiňuje a odlišuje od ostatních muzikálů právě tady tímhletím. No, my jsme si řekli režiséra, který také asi, předpokládám, s vaší pomocí obsazoval herce zpěváky do hlavních rolí. My tady jednoho představitele máme, představitele krále Artuše. Jakým způsobem vy jste byl třeba přizván k této práci? Jestli jste taky byl třeba nadšen, že jste dostal tady tu nabídku? No, mě telefonoval právě režisér Roman Štolpa, protože se známe z dřívějška, a říkal, tebe se typově tam perfektně hodil. Jo, tak jsem si nechal poslat takovou nahrávku, takovou kompilaci těch nejkrásnějších písní z toho muzikálu, i když teda musím říct, že tam jsou, všechny jsou krásné, takže to by musela být kompilace na 2 hodiny. A dali jsme si teda schůzku už tady s Lukášem, a myslím si, že jsme si hned padli do oka, vysvětlili jsme si, co a jak si představuji, jak by to komplet mělo vypadat, a jako mě ten příběh mě absolutně natchnul. Jo.
A zvlášť je neskutečný to, co se v dnešních podmínkách vlastně udělalo, a to, že je divadlo, kde je na jevišti symfonický orchestr, 30členný, rocková kapela, před něma se odehrává ten příběh, za celým orchestrem tak je obrovský plátno, kde se promítají projekce, jo, a je to opravdu nevídaná produkce, protože dneska v tom šetřivém systému, jo, kdy všechno na half playbacky, pokud to není městské divadlo, jo, který má tolik peněz, že je možný, aby tam byl orchestr, jo, tak jinak v soukromém divadle je to fakt nevídaný počin. Jo, všichni se musí malinko uskromnit, jo, ale ono ve výsledku tak je to daleko zraká záležitost, protože ten divák to pozná a jde cítit z toho, opravdu je to takový zprofanovaný slovo, ale obrovská energie, je to pravda. No, vy za sebou navíc máte hodně muzikálů. Byla tohle opravdu výzva pro vás a jako jiná výzva? Jako výzva, ono všechno je výzva, co člověk dělá, jo. Ale mám za sebou pochopitelně muzikály, i jsem dva napsal, jo, takže vím ty peripetie, jednání s producentama, jo, s lidma, kteří do toho dávají peníze, ty se zase dělají svý požadavky, jo. Mnohdy se prostě stane, že si ty lidi ani potom kloudně nerozumí vlastně v těch věcech, co chtějí udělat, jo, oba dva. Jo, a tady si myslím, že to je takový hodně, hodně v pořádku. Jak moc je velké herecké obsazení a pěvecké obsazení v muzikálu? No, já bych řekl, že vlastně celkový počet toho souboru, lidí v souboru jako hereckých a tanečních, tak je stejný jako muzikantů, což je právě docela nevídaný. Jo. Máme, jak říkal Bohuš, máme 30 živých muzikantů na jevišti plus dirigenta a nás jakožto herců a tanečníků je dohromady taky asi 30. Takže vlastně divák vidí opravdu jakoby monumentální představení, kdy prostě se na tom jevišti vystřídá 60 lidí v rámci ještě té fantastické výpravy vlastně doprovozené těmi animacemi. Pro ty animace jsme se rozhodli vlastně proto, protože fantasy jako takový potřebuje velkou výpravu. Když se podíváte na fantasy filmy i na fantasy seriály, To jsou prostě obrovský scenérie, jo, Pan prstenů točený na Novém Zélandě a tak dále, ale prostě obecně fantasy chce velkou atmosféru a proto jsme se rozhodli pro ty projekce. Ono navíc jeviště jako takový, samozřejmě tam, kde to hrajeme teďka v Hibernii, tam je to je hodně hluboký jeviště, ale přece jenom 30 živých muzikantů něco z toho ubere, takže my vlastně vpředu hrajeme na nějaké takové, řekněme, průměrně velké scéně, ale ty animace dávají neuvěřitelný pocit hloubky. Jak to, že se podařilo jako nešetřit ta bohatá výprava právě v té dnešní době? Jak se podařilo nešetřit? No já teda, jak tady po těch 2,5 letech sedím, tak nemám úplně dojem, že jsem nešetřil. ale jak říkám, tady jde o celý ten duševní postoj všech těch lidí, kteří se na tom podíleli. Jo. A já bych to hrozně rád zdůraznil, že například, tady ten muzikál se vyznačuje tím, že tam máme autentický šermy. Šermy, které já jsem chtěl, aby od začátku byly vedený a chápaný jako filmový, a ne jako divadelní, protože já osobně, který já že miluju prostě i různý bojový umění a tak dále. Já ne. tak ale strašně mu to jde, teda mimochodem. Král Artuš zrovna no si přišel to než Lukáš povídal, a budeš tam mít jenom takový nějaký šermy. Jak šermy? Jaký šermy? No jako bude tam taková jedna scéna, to se nebojte hned. A teď mě to pustil, jo. A já povídám, proboha svatý, to je neskutečný, teď já tam budu bojovat proti dvou, jo. A taková dlouhá sekvence. A to není strach, jako to uvidíš sám, jako ono to se zdá složitý, ale není. Ale je pravda, že protože sám Lukáš tak dělal vlastně historický šerm, že si dělal? Já jsem dělal různý bojový umění, ale vlastně k šermu jsem se dostal až přes tady tu skupinu, která s náma spolupracuje. No a kdo dělal šermy? Kdo je autorem choreografii? To je skupina Merlet, což je vlastně celosvětově vyhledávaná skupina. Oni dělali třeba, jestli znáte seriál Tři mušky, tři z produkce HBO, teďka to vlastně momentálně běží na Primě, tak všechny ty řady dělali oni. Vím, že spolupracovali na Tudorovcích, vím, že dělali Johanku z Arku, vím, že dělali Narnii celou.
Vím, že se podíleli na, jak se to jmenovalo, teďka si nemůžu vzpomenout, na Hellboyovi se podíleli. A já jsem se k ním dostal, no vlastně to byli jedni z prvních lidí, který já jsem oslovoval ke spolupráci. A to jsem ještě právě si říkal, kdo ví, jaký na to budu mít rozpočet, tak jsme si tak šli sednout někam do nějakého fast foodu tehdy s tím, že bude schůzka na půl hodiny. A já jsem jim tak jako vylíčil svou vizi a ta schůzka nakonec trvala 2,5 hodiny. A oni říkali, no to je fantastický, to je skvělý, jako my bychom do toho chtěli jít. A já říkám, no jo, ale vy točíte s HBO a uvědomujete si, že já jsem student, který tady s tímhle začíná. A oni prostě říkají, no ale to je skvělý nápad prostě. A pro ně bylo zase atraktivní dostat do normálních divadel tenhle typ šermu. No a řekněte mi, jaký je rozdíl právě třeba mezi divadelním šermem, který si docela dobře dokážu představit, ale na divadlo filmový šerm, v čem to spočívá? No, spočívá to v tom, že minimálně lítají jiskry a za druhý u divadelního šermu se divák tak často nebojí. Ale tady u tohohle toho šermu u toho se bojí. Protože ještě navíc, tak to jsou meče, ty obouručáky. No právě to jsou, to je ta těžká rytírna. A jsou i poměrně těžký, takže jako mě bolí tělo. Ne, to bolí všechny. No. A právě to, občas i nějaký kloub. No, ne, my jsme, to je právě to, že třeba to vlastně taky potřeba zdůraznit, když jste se ptali, jak to vznikalo. Tak já jsem dohromady, nebo já bych to vše celý sváděl na vesmír, jak ty medlety, tak Romana, tak Bohuše, to prostě přihrál vesmír. Vesmír chtěl, aby tady tohle vzniklo, takže to tak prostě je. A já jsem si vybral prostřednictvím několika castingů nějaký soubor, ale tady ten soubor se prostě vykrystalizoval do skupiny lidí, která natolik kolektivním a nadšeným duchem prostě zkoušela rok. S tím, že dopředu říkám, oni za ty zkoušky neměli vůbec nic, jenom občas dobrý pocit, občas spruzelost, ale třeba ty šermy konkrétně, tak jsme trénovali rok. Jo? A tím pádem jsme se to nějakým způsobem zdokonalovali a snažili jsme se všechno možné doladit do nejvyšších možných detailů. A dneska vlastně, když divák přijde, tak uvidí souhru vlastně toho symfoniáku a rockové kapely, která hraje, dá se říct, hudbu na pomezí filmové a rockové. To je jakoby fuze filmové a rockové hudby. A před nimi se odehrává to, co oni normálně ti diváci vidějí v kinech. Ty šermy, ty akční scény, na které jsou zvyklí. Tak konec konců diváci tak se můžou podívat i na 8-minutový sestřih. Jo, no. Určitě. Je to možné na internetu? Určitě na YouTube máme sestřih z té slavnostní premiéry právě. Takže stačí zadat Králové Avalonu. Jasně, a to je na YouTube. Jo. Ano. A premiéra proběhla, jenom abychom si to tak jako všechno řekli, premiéra proběhla v divadle Hibernia, jak jste říkali. A kdy to bylo? 27. října. Takže je to docela čerstvá záležitost. Jak často se muzikál uvádí zhruba? Jak často měsíčně je třeba nasazovaný? Teď momentálně budeme hrát. My jsme po tom, co jsme hráli v Hibernii, tak si nás pozvali do Filharmonie Hradec Králové. Takže jsme odehráli už vlastně první reprízu v Hradci. A v lednu budeme hrát znovu v Hibernii. No a potom vlastně bychom měli být, nebo bychom, jsme nasazení v Hibernii několikrát do měsíce. Ale to znamená, že to představení je i takové, že se s tím dá docela dobře cestovat a zájezdy jako jezdit? Je to tak, že co se zájezdu týká, rozdělujeme to na dvě varianty. Tady tahle ta velká, kdy hrajeme prostě velký divadlo, což znamená, že je potřeba celkem velký sál. A potom koncertní, kdy prostě budou jezdit zpěváci, ale s orchestrem a s kapelou. Jasně, jasně. Přemýšlíte o Brně? Každopádně, tak já jsem rodilý Brňák, já jsem z Brna a městské divadlo zbožňuju, protože městské divadlo prostě pro mě jako jediný, dá se říct, jako jediná produkce opravdu neustále naplňuje obsah slova muzikál ve smyslu hrajeme to živě. Jo. Mě osobně trošičku rozčiluje chodit na ty podklady, jo, protože to si vlastně můžu pustit doma. Jo. Ale ta živá hudba, ta živost, ta sehranost těch lidí, který dávají dohromady zrovna v ten daný okamžik tu danou písničku, tu energii pro to daný dílo, to je prostě něco nepopsatelného a divák to pozná. Pojďme ještě divákům říct někoho právě třeba z hereckého, pěveckého, tanečního obsazení, koho mohou vidět v muzikálu. Určitě musíme zmínit Miroslava Táborského. To je vlastně pro nás neuvěřitelná persona.
Miroslav Táborský jakožto činoherec byl vlastně asi zpočátku překvapený, že ho oslovujeme do muzikálu, ale my jsme ho potřebovali pro jeho krasohlas na vypravěče. Což je to nádherný. A on hraje vlastně a stvárňuje čaroděje Merlina, který vlastně diváka provází od začátku až do konce tím příběhem jako nějaká entita, která je nad tím příběhem a vlastně ho komentuje. Jo. A můžu říct, že teda spolupráce s panem Táborským, to je neuvěřitelný štěstí. On je zaprvé neuvěřitelný profík, který na nás přináší tu svou profesionalitu, ten svůj klidný přístup k tomu všemu. A hlavně on se k nám chová hrozně hezky. Je to fakt, jsem za něho hrozně vděčný. No a třeba rytíř Lancelot? Ten tam nevystupuje. Ten tam nevystupuje. To je právě to, že ten příběh Králové Avalonu, tak on navazuje na legendu o rytíři kulatého stolu. To je vlastně o tom, co se s Artušem stalo po tom, co zemřel v našem světě. Protože podle keltské mytologie, protože fantazie jako takový, jak ho definoval Tolkien, tak je vlastně kombinace nějaké mytologie plus nějakého folkloru. Jo, tady se bavíme o keltské mytologii, o britském folkloru a podle tady těch náležitostí Artuš byl po své smrti tady odvezen jezerními panami na ostrov jménem Avalon, kde to žije dodnes. Udělal si teda teďka zrovna výlet do Brna, ale jinak je v Avalonu a tam žije s elfy, skřítky, troly a jezerními panami. A takže vlastně ten muzikál nespracovává vyloženě tu původní legendu. Mm-hmm, mm-hmm. Takže vlastně sny, živá hudba, až filmové sekvence a animace. Mm-hmm. Tak bych asi v tuto chvíli nějak charakterizoval muzikál Králové z Avalonu. A naši hosté, Lukáš Pařík a Bohuš Josef, pánové, moc krát děkujeme za uvedení do toho snového světa. Děkujeme za pozvání. Hezké Vánoce, na staranu. Taky šťastné a veselé. V každém případě Králové Avalonu, muzikál v Praze, kam je potřeba vyrazit z Brna, ale my teďka zůstaneme u kultury, ale zůstaneme právě v moravské metropoli. Takže se pojďte podívat, kam do divadel.